Ahoj děti, dneska vás chceme pozvat na návštěvu do naší dílny. Každý správný dům musí mít kuchyň a dílnu, tak vyhrňte si rukávy, jde se pracovat. Já ti nevím, Vítku, myslíš, že malé děti mohou pracovat? A proč by nemohli? Malé děti mohou dělat malou práci. Větší děti můžou dělat větší práci a až těch dětí budou dospěláci, tak potom budou dělat ještě větší práci. Víš co, Vítku, běž raději beze mě. Já si tady budu s dětmi povídat a ty tu práci zvládneš sám. Petro, já mám takový pocit, že tobě se jenom nechce pracovat. A proč by se mi jako mělo chtít? Vždyť jsme pracovali včera a předevčírem. A proč bych ti měla jít pomáhat zase já? Proč ne někdo jiný? Podívej, kolik dětí se na nás dívá. Tak si můžeš vybrat někoho jiného. Hele, Petro, děti taky rády půjdou s něčím pomoct svým rodičům. Ale já potřebuju tebe. A navíc, jak se říká, práce šlechtí. Šlechtí. Nevím, jestli se chci nechat šlechtit. Pojď, jdeme. Uvidíš, že tě ta práce bude dneska bavit. Mám pro tebe překvapení. Dneska mám otázku přímo na tebe. Jak jsi na tom s prací? Se službou pro Pána Boha, pro druhé lidi. Taky se ti někdy nechce? Hledáš výmluvy, proč nemůžeš? A nebo si říkáš, proč zrovna já, proč to neudělá někdo jiný? Pokud jsi na tyhle otázky odpověděl ano, tak nejspíš nejsi sám. I v Biblii máme příběhy o lidech, kterým se nechtělo udělat to, co jim Pán Bůh pověděl. Mojžíš se setkal s Pánem Bohem u hory Choreb, když pásil ovce svého tchána. Pán Bůh k němu tehdy promluvil z hořícího keře. Mojžíši, viděl jsem utrpení svého lidu v Egyptě. Slyšel jsem jejich naříkání a pláč. Chci je vysvobodit z otroctví. Mojžíši, posílám tě k faraonovi. Vyvedeš můj lid na svobodu. Izraelci tehdy otročili v Egyptě a skutečně jejich utrpení bylo veliké. Mojžíš před léty z Egypta utekl, protože mu šlo o život. A nyní ho Pán Bůh posílá, vrať se do Egypta, mám pro tebe úkol. A Mojžíš začíná se vymlouvat. Kdo jsem já, Pane Bože, abych šel k faraonovi? Jakoby Pánu Bohu pověděl, vždyť já jsem jenom obyčejný pastýř. Ale Pán Bůh mu říká, Mojžíši, o tom to není. Já budu s tebou, já ti budu pomáhat. Ale tohle je pro Mojžíše málo. Mojžíš znovu namítá, no jo, ale co já jim řeknu, kdo mě posílá? Řekneš jim, že tě posílá jsem, který jsem. Jsem Bůh vašich otců. Bůh Abrahamův, Izákův a Jákobův. I tohle je málo. Mojžíš znovu namítá. Neuvěří mi, nebudou mě poslouchat. A tehdy Pán Bůh Mojžíšovi dává 3 taková zvláštní znamení. Hůl, která se promění v hada, zdravá Mojžíšová ruka se promění v ruku malomocnou a taky mu Pán Bůh říká, když nabereš vody z Nilu, promění se v krev. Mojžíš znovu hledá možnosti, jak se z toho vykroutit. Říká, nejsem výmluvný. Mám neobratná ústa a neobratný jazyk. Neumím mluvit. Mojžíši, kdo dal člověku ústa?
Já budu tvými ústy, já tě budu učit, co máš mluvit. A celou tuhle diskuzi Mojžíš chce ukončit větou: Pane Bože, pošli si, koho chceš. Jakoby říkal, já nejdu, já na to nemám, já to nezvládnu, já to nechci dělat, najdi si někoho lepšího. Ale to už se děti Pán Bůh na Mojžíše hněval. Trochu mi to připadá, jakoby řemeslník měl úkol pro pilku. Tady pilko přeřízní to dřevo. Jenže pilka se začíná vymlouvat. Ne, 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 já to dělat nechci, já to neumím, já si nechci zničit svoje zuby. Ať to udělá třeba vrtačka. Vrtačka to udělá líp. Vrtačka to udělá líp? No, nevím. Nejspíš ne. Jenže pilka se nedá. A co kdyby to zkusil pilník? Ať to zkusí pilník. Pilník se chopí práce. Jenže taky to nedá. Řemeslník přece nejlépe ví, který nástroj v jeho ruce je pro tuhle práci nejlepší. Milé děti, Mojžíš nakonec do Egypta šel. Neměl to jednoduché, ale Pán Bůh byl s ním. A věřím tomu, že Mojžíš byl nakonec rád, že Pána Boha poslechl a splnil úkol, který dostal. Pán Bůh má úkol pro každého z nás. Pro velkého, pro malého, pro mě i pro tebe. Budeš se vymlouvat? Budeš hledat důvody, proč nemůžeš? Budeš říkat, ať to udělá někdo jiný? Někdo lepší než ty? Pán Bůh přece nejlépe ví, jaký úkol každému z nás má svěřit. A věřím tomu, že když poslechneme Pána Boha, tak nakonec budeme rádi, že jsme to udělali a že jsme mohli být užiteční. Pane Ježíši, chci ti poděkovat za to, že můžeme být užiteční pro tebe, pro druhé lidi. A prosím tě o to, abys nám pomohl, abychom se nevymlouvali, ale udělali to, co je třeba. Amen. Abych všem tu zprávu o Pánu pověděl, abych všem tu zprávu o Pánu pověděl. Mám uši k naslouchání a na zpívání hlas, mám uši k naslouchání a na zpívání hlas. Abych všem tu zprávu o Pánu dones včas, abych všem tu zprávu o Pánu dones včas. Mám v ruce na tleskání a nohy na tanec, mám v ruce na tleskání a nohy na tanec. Pána Boha chválím, to není těžká věc, Pána Boha chválím, to není těžká věc. Mám uši k naslouchání a na zpívání hlas, mám uši k naslouchání a na zpívání hlas. Zpívám svému králi tu píseň chvály zas, zpívám svému králi tu píseň chvály zas. Vítku, díky, že jsi mě vzal sebou. Mám radost, že jsem mohla pomoct tou budkou. Já to tušil, že mi ještě poděkuješ. No vidíš, trochu mě už znáš, brácho. A s čím dneska někomu můžete pomoct vy, děti? Nevymlouvejte se, že jste malí. Podívejte se na nás. My jsme ještě menší než vy a taky pomáháme. Pokud nevíte, s čím byste mohli pomoct, tak se zeptejte svých rodičů. Oni vám určitě poradí. Nemusí to být žádná velká věc. Stačí něco malého, co někomu pomůže a udělá mu radost. Jo, a nezapomeňte, že cokoliv děláte, dělejte, jako by to bylo pro Pána Boha. Ano, tady v Biblii v listě Koloským se píše: cokoliv děláte, dělejte upřímně, jako by to nebylo lidem, ale Pánu. Tak se mějte a buďte s Pánem Bohem. My se ještě jdeme podívat, jestli se už někdo v naší budce nezabydlel. Ještě je moc brzy, vždyť jí tam taťka teprve před chvílí umístil. To nevadí, možná si už nějaký ptáček všimnul, že tady je připraveno nové bydlení. Petro, musíš být trpělivá. Nějakou dobu ještě budeš muset vydržet, než se někdo nastěhuje.
Tak já se sem přijdu podívat zítra. To bude ještě pořád brzo. Tak pozítří. Taky brzo. Popozítří? To bude furt brzo. A kdy nebude brzo, Vítku? No dokud nebude pozdě, tak pořád bude brzo. Ha ha. Ty jsi ale zlý. Já to asi nevydržím. Brzo. Pozdě. Brzo.